Zdar, tady Lukeo, Meridexan a dneska tady máme další vaření, jo. Dneska to budou palačinky na všechny způsoby, italské prostě crepes, chápeš, epes rades. Takže si teďka ukážeme věci, které na to budeme potřebovat. Tak, tady máme všechny ingredience, postupně si je hezky vyjmenujeme, jo. Vidíš to? Tady máme edam. Fakt? Edam. Jo, edam. Tady vysočinka. Jo. Potom milka chocolate. Salát. Cesar dressing. Mlíko. 2 vajca. Sůl. Chleba. To je na krutony, jo. Chleba. Potom tady máme lotusky. Cheddar. Mouka, hladká, jo. Olej. A naše oblíbené kuřecí řízky. A ještě tady máme takovou srandu, co chceme zkusit. Takže. Začneme čím začneme? Začneme tím, že si to první uklidíme. A nachystáme si tady misku, do které se zkombinujou základní pilíře prostě palačinek, kámo. Teď. Základní věci jsou hladká mouka, máme tam 200 gramů, 2 vajca, 400 ml mlíka a špetka soli, jo. Všechno se to smíchá do téhleté misky, pak se to rozmixuje, že jo, a potom se to bude lít na pánev. Takže asi jdem na to, což? Dáme tam tu mouku. První. No. Jo. Trošku z začátku jenom. Až tak, jo. Jo, tak ať, víš co. Musíš postupně přimíchávat. No, naklopneš ty vajíčka? No. A po jednom, ale jo. Mně to nejde, ale rozklepovat. Dobré, tak já rozklepnu vajce. Ty. Já to vždycky chytnu a udělá to. A vždycky se snažím. Ale nejde to prostě ani. No ty tak hezky, no. Já jsem to aj, že... No nejde to. Jsem svůj trošku. No, musíš si vždycky čuknout toho vajíčka, jestli není zkažené. Což je v pohodě. Jedno vajco. Vajíčko. Krásné. Tak, hrnek už nebudeme potřebovat. Koukej teďka na to. Se tam hodí ještě trošku mlíka. Tak jo, takhle to vypadá zatím, soufar. Taká močka jenom. Tak, teďka vytáhnu mixér. Takzvaně kvedlač. A teď začíná ta sranda, no. Já ti to zapojím. Turbo mix. Můžem, nedávím turbo hlavně. Pomalu, jak to není všude. A jedeš. To je frajer. Už máme hezky tady smíchané všechny ty základní ingredience. Máme z toho takovéhle těsto krásné, že jo. Je to docela řídké, takže se to bude dobře rozlívat, jo. A my se vám ozveme, až začneme smažit malé palačinky teďka. Ale napřed se trošičku posilníme. Já zkusím taky, že jo, tady. Candy. Na zdraví. Tak, jsme zpět, máme nahřát tu panvičku, ať je to všecko rychlejší, že jo. Teďka tam nalijeme trošičku kapičku oleje, no. Nabíračku. Když tak přileju. Nabíračkou si budeme nabírat to těsto samozřejmě a rozlijeme si ho hezky na tu plotinku, že jo. Uděláme teďka menší. Naber méně. To je možná moc pořád. Mám tak 3/4 ty nabíračky. Krásné kolečko. Už se nám tady hezky klohní první z našich palačinek, která bude jako předkrm. Ano. A teď jenom čekat. Tak počkáš, víš co, až zezlatoví ty hrany, tak potom prostě s tím můžeš začít jako takzvaně jezdit potom. Můžeš si s tím hrát, pak to vezmeš a opaříš tady všechny tím olejem, nejvíc. To je pravda.
No, tak nachystali jsme si tady talíř s ubrouskem, že jo, na který potom budeme dávat ty palačinky, ať to není tak masné, tak to ten ubrousek všechno hezky vychytá z toho, chápeš? A bude to mňamózní. Co, už je dobrá? No ta je moc dobrá. Ta je hotová, první. Tak další prosím nalí. Se vtipne? No. Že ta panvička je vypoukla, že jo, nahoru trošičku, úplně minimálně. Jo, ten olej z toho tyče, a ten olej jde do boku jenom. No, takže první už máme hotovou. Taková krásná zlatavá, dívej na ní. No jo. Já si myslím, že so far so good, kámo, dneska to fičí. Jo, tak my uděláme všechny ty 4 a... Pak se vám ozvem zpátky. Zpátky máme nasmažené 4 krásně zlatavé palačinky, protože jsme mistři palačinek, kámo. A teď, jelikož je to předkrm, tak bude slaný. Tím pádem si musíme na té panvičce ještě udělat kuřecí maso, ať je to mňamózní. My už tu máme připravené kuřecí maso. Já ho teď nakrájím na malinké kousíčky úplně. Takové nudličky. Jemňoučké, hezky. Máme nakrájené maso, jo. Kuřecí na takové malinkaté kousíčky jenom. A teďka si to okořeníme a jsme hned zpět. Maso už máme nakořeněné. Zapneme zase si tady naši indukční desku, hodíme tam to masíčko. To orestujeme. Jo, mezi tím můžeš, jak to tam hodím, tak potom nakrájíme trošku salát. Nastruháme si sejra, nařežeme si chleba, aby jsme měli krutonky dobrý. Se radši napiju piva. Takže kamo, prstama tady obracím. Tak to udělej tou vidličkou, vole. Ne! Dobré. Víš to, není obracička, tak si poradíš. Vezmeš panvičku, obrátíš masíčko, položíš a jedeš dál. Dopiješ pivo. Pohoda. To už bude to masíčko, co myslíš? Koukni. Zeptej se ho. Či, co myslíš? Myslíš, že to maso už je? Řekni. Dobrý, ne? Ukáž? Ty vole, jak za mladá. Není nikde růžové, takže já vypínám plotnu na chvilku. Odložím si tady maso na talířek a pečeme si krutonky teďka ještě, ať to máme všechno ready. Pak jenom ještě nakrájíš salát, jestli. Zase Já si tu s tím budu povídat chvilku. Já jim povyprávím příběh tady těm. No. Já se na to tak těším. To bude výborné. Spadlo mi krutonek na zem. Hej. Nevadí. To se sní ještě. To je méně jak 5 sekund. Rozhodně. A už nám začínají trošičku krutonky chytat barvu. Zase přiklopím. Ještě ukážu tady salátek, jo? Pardon. Takhle krásně fakt najemno, ať to všechno, ať to všechno hraje. Teď ještě si nastrováme sejra do té naší palačinky, ať je to všechno cheddar. Krásné. Máme cheddar. Sejra máme nastruhaný. Sejra není vidět, jak je osvětlený. Nevadí. Je tam. Musíte nám věřit. Je tam syr prostě. Takže bohužel. Boudík. Život je hořký. Všechny ingredience máme krutonky. Máme sýr. Máme maso. Tak. A teď to začneme kombinovat, což? Tak první omačku. Je? No, trošku omáčky bych tam dáme si trošičku. Ale trošičku, bacha. Opatrně. No, tak to jsem nečekal. Tak to rovnou můžeš asi splítnout na všechny. Tam to trošku přecenil s tou omáčkou. Hezký omáčečku, že jo? Omáčku. Teďka co? Teďka bych dal masíčko. A tak ten menší. Lehoučka, víš? Lehoučka. Takhle, tak bych tam dal masíčko, ať se to dá ještě zabalit. Droboulinké prostě kousíčky, to jsou takové bites, víš co, jako. Fakt úplně jenom salátku. K tomu salátku pár krutonků, hezky pěkně. No, ale tak z lehoučka, víte, to je prostě delikatesa. To je umění, tohle to dělat, to je umění. Tak. A to ještě trošku syrečku. Trošku sejra. Tak a máme takové krásné 2 palačinky. Teď si je takhle s ohnem. Trošku, ať to máme pěkně plné. Vypadá to jak tacos, víš co? Máme takové italské tacos, prosím pěkně. Jamina. A zdraví. No zdraví.
Jo. To hraje všema barvama. To je nejlepší věc, co jsem měl za poslední týden. Masíčko propečené, kámo, okořeněné úplně. Ten salát, tam tomu tež dává. A ten syr? Ten syr. Na konci? Jo, Úplná pecka. kámo, jako 10 z 10, ty vole. Ty předkrmek, hezky. Takže, to bychom měli předkrm. Tak a teďka Teď se vrhneme na hlavní hlavní chod. Teda chod, pardon. Jsme zpět, máme tady hlavní chod, budeme si dělat palačinkovou pizzu, kámo. Takže my to tady rozkuchtíme, nachystáme si, upečeme si to a pak se tady k vám vrátíme. Tak, jsme zpátky, už máme rozžhavenou tady hezky palačinku, jednu stranu máme hezky hotovou a teďka na ní naskladáme tady věci. Ne? Ketchup první. Před ketchup dáme. Ketchupec, lžičku chceš? Můžeš ty rozmazat, jestli chceš. Jo. Ještě trošku přidám. Tak, hezky pěkně. To už ti bude stačit, ne? Jo, asi jo. Sice by byl lepší rajčatový protlak, ale... To úplně není, nevedem. Tak, ketchupec hotový, teďka tu šunku. Teď tam máme šunku. Přesně. Snížíme trošku to. Sníž tam oheň. Fahrenheity. Teď dáme ještě vysočinku pěkně. No. Jo. Dej tam i ty ostatní. Dej tam všechny. To tam bude moc, ne? To tam nevleze všechno. Dáme ajdamec. Se to nespálí. A hezky. Ještě masíko tam dám. Ještě trošku masíčka, no. Napíme. Teďka chvilku A počkáme. necháme, ještě trošku snížíme a necháme v pohodě dělat. Se to zapeče pěkně. Když to bude hotové, tak jsme zpět. To už je hotové, vole. Už to je roztekle. Aha. Dáváme dolů poklíčku. Poklíčku, ukážeš? A tady naše písička Pícička, kámo. je už hotová. Dáme si každý kousíček. Tak jo. Nařízneme takzvaně. Jsem tam ale nechal ten papír pod tím. Tak to snímej s ním, to nevadí. Jo, to je přidaná My hodnota. jsme chlapí přírody. Vždycky. Já si tady ten kousek vezmu. Ježíš, ten syr se táhne. Ty blázne. Tak, hezky. Je to takové tvrdé, hezky, to jsem ani nečekal, že bude. Tady máme taky každý menší kousíček. Taková palačinka, pizza. Užívej. Hezky křupame. To je výborné, kámo. Fakt to je dobré, jako. A po hlavním chodu přichází samozřejmě dezert, že jo? Takže jdem dělat dezert. Uděláme ho zase na tom? Jo, už jo, asi. Tak to asi zapnem. Tak, necháme rozdělat. Tak a děláme teďka takové tenčí, ne? Na dezertu máme lotusky a chocolate milk. No. Tady hezky čokoládku nastruháme, tady rozpůlené ty lotus a máme fajnový dezert. Taky trošku netradiční, ale věřím, že bude dobrý. Na ní. Dívej se na ní. Panečku, to je něco. Jo. To profesionálové úplně. Vím, co dělám. Palačinkový oběd, večeřu, všecko. To jsou všechno. Kámo, jedno můžeš mít na snídani, víš co, jedno můžeš mít na oběd, na večeřu, to si můžeš dát k televizi, tu pizzu, kámo. To máš nejvíc rychle hotové, víš co, to trvá prostě 4 minuty. A příště uděláme toasty na všechny způsoby. Takže se na to připrav. Příště toasty, kámo. Napiš nám do komentáře, co se na ně máme dát. Tam dolů. Pod ten stůl. Víš kam. Tady máme připravené hezky 2 palačinky na ten dezert. Jo. Teďka si tam naskladáme takhle hezky, pěkně každý kousek. Takhle lotusky do prostřed hezky. A na to hezky tak nastruháme čokoládku. Ty bláho. Sleduj to, jak to tam jede. Pilínky, víš, ty čokolády. A to není moc, ale je to dost hodně. Musí to být hodně, jinak to nejde cítit, že jo. A je hezky teplá ještě. Na půl, víš? Čokoládka už se trošku roztápí i. To je ňamina. A dívej na ní, jak se roztápí. Kámo.
Tak jdem na to. Zdrův. Tak to je sladká bomba prostě. Já jsem neříkal, že když já nebudeme mít žádnou jako kdyby tekutou věc, takže to bude tak dobré. Jako třeba šláčku, Marmeládu, nebo marmeládu, nebo nutellu, dá se říct. No tam máme v podstatě. Ale ten, jak jsme naslouchali tu čokoládu, tak se to hezky tak roztopilo na té horké palačnice ještě. To je strašně dobré. No, to je tak dobré všechno. Vem si prostě, vymysleli jsme tady 3 věci a všechny z nich byly úplně vynikající, kámo. Zkuste to doma, všechno to prostě otestuj. Jako... No, stojí za to vyzkoušet. Dneska jsme u konce tohoto vařícího videa. Jak ti chutnalo? Skvěle, úžasné. Tyto palačinkové recepty byly z naší hlavy a z obou samozřejmě, že jo. A doporučujeme si to připravit doma. Pokud nejste úplně na palačinky, podívejte se na předchozí video, to jsme dělali hamburger z nudlí, z nudlí místo bulek, což bylo taky fest dobré, i když to prostě se nemusí zdát. Jo. A když tak se podívejte ještě na zbytek prostě obsahu, co máme tady na kanále. Děkujeme vám, napište nám do komentáře, co si máme dát na toasty, dejte nám like, dejte nám odběr, všecko, moc si to vážíme a mějte se krásně u dalšího videa. Zdar.